Tišnově se uskutečnil již 90. ročník mineralogické burzy. Po krátké pauze na ní zavítali také prodejci sběratelských kamenů ze zahraničí. Zázemí Tišnovské sokolovny a sportovní haly obsadilo na 190 vystavujících nejenom z České republiky a ze Slovenska, ale tentokrát je i z Polska, Maďarska, Německa, Indie nebo z Pakistánu. Horkým zbožím se kvůli omezené nabídce a dostupnosti staly zejména kameny z Ukrajiny a z Ruska. Souvisí to s konfliktem, který tady bohužel máme, protože si všichni uvědomují, i prodávající, i návštěvníci, že tyto kameny budou nedostatkovým zbožím, nebudou se dát sehnat. Takže kdo je má v podstatě na skladě, má možnost je nabídnout, tak je nabízí, samozřejmě už za zvýšenou cenu. K vidění byly například odrůdy berylu, heliodory, které se vyznačují olivovou nebo zlatavou barvou. Jedná se o brousitelné šperkové kameny. Z ruského naleziště Dalněgorsk nechyběly různé odrůdy křemené nebo fluority. To je to, co já tvrdím a říkám a lákám na to návštěvníky a v podstatě i potenciální kupce, aby ty peníze uložili do kamenů. Ty kameny nejsou to úplně všechny. Proti inflaci nás neochrání běžné kameny za 100 koruny, bohužel je to tak. Musí to už být dražší kámen estetický, který prostě se stane taky nedostatkovým zbožím. Bavíme se řádově od nějakých 20 000 korun a výš, tak potom už je to opravdu uložení peněz. Podzimní mineralogická burza se v Tišnově uskuteční od 4. do 6. listopadu.